Který tým má nejlepší útok na světě? To si ukážeme v dnešním videu. Podíváme se na ty nejlepší útočné trojice na světě a rozebereme si jak jejich individuální sílu, tak jakým způsobem se dokáží doplňovat na hřišti. Přiblížíme si, jaké týmy mají největší potenciál a které útoky jsou naopak špatně poskládané, přestože jejich potenciál je obrovský. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Football Netradition TV. Zároveň pokud chcete podobný video taky o záložnících, tak dejte like na tohle video a do komentářů napište chceme záložníky. Teď už si ale pojďme rozebrat nejlepší útoky současnosti. Celkem jsem vybral 7 týmů, které mají z mého pohledu nejlepší skladbu útočné řady. Pokud se tady nějaký z týmu neobjeví, tak je to proto, protože jsem ho nevybral. Jednoduše. Začneme Liverpoolem a jejich neustále propíranou ofenzivní trojicí Firmino, Salah, Mané. Z mého pohledu se jedná o nejlépe vyvážený útok na světě. Žádný jiný tým nemá takhle skvěle vyváženou trojici, která se k sobě typologicky dokonale hodí. Firmino se stahuje hlouběji do středu pole, čímž částečně plní roli falešné devítky a otevírá tím prostor pro Maného se Salahem, kteří těchto mezer můžou využít a skřídla si naběhnout do středu hřiště. Dokonale to tak vyzdvihuje silnou stránku každého z nich a perfektně se doplňují. Firmino naopak není klasický útočník, takže mu pozice staženějšího útočníka taky sedí skvěle. Odpovídají tomu také statistiky. Když se Mané minulý rok trefil 26krát, Salah 27krát, ale zatímco Mané přihrál pouze na 4 branky, tak Salah hned na 13, takže dokázal také více šancí připravit. Firmino sice 20-gólovou hranici nepřekonal, trefil se pouze 16krát, ale na rozdíl od výše zmíněné dvojice se více stahoval hlouběji do středu pole a pomáhal také s rozehrávkou. Takže vzhledem k jeho roli to dává smysl. Žádný z hráčů sice nepřekonal hranici 30 gólů, ale dokázali si branky rozdělit téměř rovným dílem a společně to dotáhli až k výhře v Lize mistrů. Považuji je teda za vážný kandidáty na nejlepší útok na světě a oficiálně je považuji za nejvyváženější útok na světě. Další na mém seznamu je Barcelona s ofenzivní trojicí Messi, Suarez, Griezmann. Jak jsem u Liverpoolu chválil vyváženost, tak u Barcelony budu naopak kritizovat. Děje se přesně to, o čem jsem mluvil v létě při přestupu Griezmana. Souhlasil jsem, že se jedná o dobrý přestup, ale. Jedno velké ale bylo, kde bude nastupovat, protože v útoku už je Messi se Suarezem. Souhlasil jsem s tím, že nákup Griezmana je dobrý, pokud chtějí nahradit stárnoucího Suareze, jenže místo toho se Dembele stále nedostal do formy, je většině zraněný, takže Griezmann nastupuje z levého křídla a to je průšvih. Typologicky se na levý křídlo vůbec nehodí a je nesmysl ho cpát na post, kde se zabíjí jeho potenciál. Messi je jasný, ten je na pravé straně famózní, respektive byl minulou sezónu a jakmile se 100% uzdraví, tak bude i letos. Ale vzhledem k tomu, že se nedotáhl přestup Neymara, tak je útok nevyvážený a s Griezmannem na levém křídle to nikdy nebude úplně ideální. Můžeme si sice říct, že Griezmann minulý rok dosáhl dvouciferných čísel jak v gólech, tak asistencích. Stejný kousek se povedl Suarezovi a to, že Messi střelil více gólů než oba dohromady, plus si připsal nejenom dvouciferný počet asistencí, ale dokonce jeho nahrávky na gól přesáhly hranici 20 asistencí, takže sám Messi vám prostě udělá luxusní útok a víte, že pokud máte v týmu jeho, nikdy váš tým nemůže být považován za špatný, naopak z něho vždycky půjde strach. Vyrovnaný útok Liverpoolu však ale přece jenom řadím o kousek výše. Další na mém seznamu je Manchester City. U nich už je to trochu složitější a bude se mi velice těžko hodnotit, protože je to jediný tým na světě, který je schopný složit dvě útočné trojce. Kvůli tomu je teda složitější je porovnávat s ostatními celky, protože pokud dáme na tu trojici Sterling, Agüero, Sané, tak máme fantastický hráče, ale když k ním ještě připočteme trojici Bernardo Silva, Mahrez, Jesus, tak už se jim jenom těžko někdo může rovnat. Teďka je otázka, jakým stylem se na to díváme. Pokud hledáme nejlepší trojici, tak Agüero, Sané, Sterling sice budou hodně blízko, ale osobně bych je jako nejlepší trojici neoznačil a vidím tady tým, který je o něco lepší. Pokud se však hodnotí tým jako celek, tak naopak nemají konkurenci, protože v případě zranění nenaskočí Shakiri, 17-letý Fati ani Choupo-Moting, ale plnohodnotná náhrada, jo. Tady se nebavíme o hráčích, který by prostě mohli být nějakým způsobem dobrý náhradníci, ale Bernardo Silva, Mahrez i Jesus by v drtivé většině týmu hráli v základní sestavě. Zároveň se můžou častěji točit, můžou se střídat, takže mají více sil v závěru sezóny a celkově považuji ofenzívu Manchester City za nejlepší na světě, pokud ji budeme brát jako celek a ne pouze jako tři ofenzivní hráče. Co se týče čísel, tak ty jsou naprosto ohromující a neskuteční. Celá trojice má dvouciferný počet střelených branek a všichni kromě Jesuse mají dokonce dvouciferný počet asistencí. To je absolutně, absolutně neskutečný. Sané 16 gólů, 18 asistencí. Sterling 25 gólů, 18 asistencí.
Bernardo Silva 13 gólů, 14 asistencí, Mahrez 12 gólů, 12 asistencí, Agüero 32 gólů, 10 asistencí a Jesus 21 gólů a 6 asistencí. Podobnou produktivitu jsem u tolika hráčů v jednom týmu snad nikdy neviděl. Neuvěřitelné čísla od tolika různých hráčů a to je naprosto jedinečný a i proto považuji útok Manchester City za nejlepší na světě. Hned poté ale přichází na řadu tvrdá konkurence z Paříže. Trojice Neymar, Mbappé, Cavani doplněna o Icardiho je naprosto smrtící. Sice nemají na lavičce prakticky nikoho, kdo by pokryl křídelní prostory v případě absence Neymara s Mbappé, respektive mají Di Mariu a Sarabiu, ale ať už kdokoliv z dvojice Neymar, Mbappé vypadne, tak je to obrovský výkonnostní sešup. Na druhou stranu čísla Mbappého, Neymara nebo Cavaniho jsou tak ohromující, že na ně nemá absolutně nikdo, pokud se budeme bavit pouze o základní sestavě. Jo, samozřejmě útok City, Liverpoolu a i dalších týmů, který ještě přijdou, budou kvalitní, ale na tuhle trojici Neymar, Mbappé, Cavani z mýho pohledu nemá vůbec nikdo. Minulý rok vstřelil Mbappé 39 gólů a přidal 17 asistencí. Neymar většinu minulé sezóny promarodil a chyběl kvůli zranění, ale přesto stihl 23 gólů a 13 asistencí. A to snad polovinu sezóny chyběl. 23 gólů, 13 asistencí. Unreal, unreal prostě. Kdyby jemu vydrželo zdraví, klidně by mohl mít ještě lepší čísla než Mbappé. Cavani vstřelil stejně jako Neymar 23 branek, ale nejenom, že na to potřeboval více zápasů, ale zároveň přidal pouze 9 asistencí. Každopádně i on určitě může promluvit do ofenzívy a stále mu to pálí. Osobně ofenzivní trojici Paříže považuji za nejlepší na světě, pokud se budeme bavit pouze o třech hráčích základní sestavy. A teď záleží, z jakého pohledu se na to díváte vy. Pokud chcete celý tým, vybral bych si Manchester City, nebo respektive celý útok, beru pouze tu šestici. Pokud hodnotíte pouze ofenzivní trojici a základní sestavu, preferoval bych teda Paříž. No a rozhodnutí je na vás v komentářích, tak mi dejte vědět, jak to vidíte vy, koho byste si vybrali vy a co je podle vás ideálnější varianta. Mezi další konkurenty jsem vybral ještě trojici Arsenal, Juventus a Tottenham. Obrovský potenciál má především útok Arsenalu, protože trojice Lacazette a Mbappé je neuvěřitelná síla, pouze je sráží zbytek týmu, zvlášť defenzíva, takže můžou jen těžko vyniknout. Ono v momentě, kdy vám záloha nějakým způsobem hraje, ale dostáváte góly, sráží vám to psychiku a i pro ty útočníky to není úplně jednoduchý. Nicméně, pokud se bavíme pouze o té útoční trojici a potenciálu, jaký mají, což v tomhle videu nás zajímá, tak zde musí být zmíněni, přestože útok Paříže nebo Manchester City považuji za kvalitnější, tak útok Arsenalu je extrémně silný. Jenom je to o tom dostat k ním ty správný míče. Ceballos je na to vynikající, ale otázka, co se týče ostatních fotbalistů, nejsem o tom úplně přesvědčen. Krajní beci, stopeři, zbytek zálohy, to není úplně ideál a to samozřejmě má vliv i na ty útočníky, který řešíme v dnešním videu. Co se týče Juventusu, tak jejich hlavní problém je ve složení celého útoku. S Higuaínem na hrotu je jen těžko někdo může brát vážně a to je důvod, proč se mi nezařadil do hlavního výběru. Na druhou stranu, když v týmu máte Ronalda, tak vždy z vašeho týmu půjde strach. Pouze je potřeba to uchopit správně. Ronaldo na hrotu a skřídel dvojce Douglas Costa Dybala, to si dokážu představit, ale pokud bude v týmu Higuaín, těžko Juventus může konkurovat tý úplný špičce, protože Ronalda přesunete doleva. Jo, OK, Douglas prava, ale Douglas není nějak extra gólovej. Potom tam máte pomalýho Higuaína, který měl naposledy formu před 5 lety. A samozřejmě Ronaldo, ale Ronaldo z levý strany a Ronaldo v útoku už je to zase něco jiného. Prostě není nejmladší a nemůže běhat na křídle a obcházet proti hráče, jak to dělal, když mu bylo 25. Jo, prostě dneska Ronaldo už není nejmladší a je potřeba, aby ten herní styl trochu pozměnil. A myslím si, že v útoku mu to bude sedět mnohem víc. Poslední na mém radaru se objevil Tottenham, často mění formace, takže je složitější určit, jakým jednotným stylem hrají, ale nejčastěji v ofenzivě můžeme vidět dvojici Kane Son, což je absolutní světová špička, ale pravý křídlo je dlouhodobě problém. Občas zahraje dobře Lamela, v závěru minulé sezóny se převedl Lukas, případně zde nastupuje také Eriksen, čímž se formace samozřejmě musí změnit, ale právě absence opravdového křídla zabránila Tottenhamu, aby se dostali do té úplné světové špičky a mohli soupeřit s těmi nejlepšími útoky na světě, protože ať už Ali nebo Eriksen taky považují jako záložníky, jako hráče do středu hřiště, za nima stačí Ndombele, ale chybí prostě tamto pravý křídlo a to pro Tottenham není úplně ideální a proto se nedostali do té top trojky. Vy mi dejte vidět do komentářů, který tým má podle vás nejlepší útok na světě, plus do komentářů nezapomeňte napsat,
jestli chcete podobný video taky o záložnicích, jo? Pokud tam bude hodně komentářů, hodně lajků, tak uděláme i tohle video. No a jak jsem zmínil na začátku, pokud se ptáte, proč tam není Real, United, Chelsea, Bayern a další týmy, tak protože jsem jejich ofenzívu nepovažoval za top 7 nejlepších útoků na světě, takže se do toho výběru jednoduše nedostali. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.